Yeah, she's got some nice long hair, and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. Baby, show me. When you're undressed, I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens. But I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes, and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. Got bad intentions. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. Hola, hej, kapitáni. Zdravím všechny, co se dneska dorazili na tento úplně nejlepší streamec na českém YouTube. Zdravím úplně všechny, co jsem Mikey, jak je kámo, hele, pohoda, jedu jak pán dneska. Ahoj, jak se máš, jedu jak pán, takže pohoda. Ahoj nerdy, ahoj l.rp.cz. Ahoj Jakube, ahoj Tomáše, ahoj Lenuško, ahoj nerdy. Ahoj Elvimane, plus hype mě, ne, tady podpora tady neexistuje, hele, sorry, dneska tady nejedem žádnou podporu, toho musíš jít k někomu jinému. Tak, pustíme tady songy, tak, ale doufám, že nebudou řvát. Tak, Tesahir, čus. Tak jo, jdeme to tady zase vyhrávat jako na každém streamku, jo. Prostě my nikoho nesmíme dneska
nechat vyhrát, jo? Takže dneska jedeme bomby. Hej, ale no tak. Počkej, on si to nějak buguje. Tak, a poroda. Pohoda. Jaké bro? Hele, pohoda, pohoda. Lag sdíleno, super, díky, díky všem. A co ty lagy? Počkej. To musím vyřešit. Bum. Nazdar menrysáku. Nazdar menrysy. A Victoria. Cos. To jdeme rozbit kleple, jako úplně vždycky. Pře... To... Proč tam nic není vidět? No, si myslím. Já si to myslím, že jako mě tady jako to OBSko nebude srát, jo? Teda štvát. Kidown. No, nové mapy na modern Bed Wars. To jo, už mám 2 FPSka. Co to je? O, čo bohy? Azar bohyáši. Tak, ok, jdeme 1v1. Tomto rozbijeme jako za mých mladých let. Tak, to ale jako, uklidni se. Počkej, nemám furt ještě asi, ne, nemám. Menrys, čau, jak je? Hele, Menrys se má blbě, protože to on, je, nevím proč, co. Jsi super, díky, díky. Co, ahoj, Crazy Killer. Cos. Hele, počkej, to nesmíme jen tak nechat někoho vyhrát. Dnešní cíl je vyhrávat mě hry. Tak. Co je ty homere? Počkej. To bysme nebyli pak kamarádi. Hej, ale ty dropy FPS jako už mě jakože štvou. Za hodinu streamu, kurník, zase to krešlo. Co? Že? Se jedeš. Pepli tady. Hej, ale ty FPS kam mě serou. Počkej. Co to je? Jako já jsem vůbec nehrál Minecraft včera. Jenom na tom streamu. A to bylo úplně všechno. Přede mnou 30 FPS. Čus už musím, ok, cos. A počkej. To není sranda. To vůbec není sranda. Teď už by to mohlo být. Čus borče, čau. Vůbec nemá hacky, co? Vůbec nemá hacky, já si myslím, že ne. Povec! Guliočka věmoučky. Easy. Hej, za mladých let jsem tohle říkal, ježíš. Čau, intra, to je zajímavý nick. Hele, pojď typku, to já ti... Co jsem hacky? Nazdar, šéfe. Počkej, ale... Nech mě vyhrát, dík. Tak, pěkný stream dneska, díky. Povedal si to zle. Ale mě to bude jedno. Hele. Já, jo, vůbec neumím tady tu slovinštinu. Co? Co? Nějaký donaty tady? Ahoj, Mikey. Co, jak to mám přečíst? Ahoj, Marku. Easy. Ahoj, Marku. Díky vám za donate. Ale ty homre. Ty už mě dneska porazil. Hej, proč je tam toho 10.4. já jsem tam dával jinou songu? On mě to zase trolí? Počkej. Hele, homre, co tady děláš? Zdravím stream. Čau, šefe. Nech mě vyhrát. Počkej. Nech mě vyhrát, ty. Jsi čáku jeden, malej. Počkej. 16 lajků. Dok. Díky za info. Tady 26 lidí. Zdravím. Zdravím všechny kapitánky a kapitány. A nech mě vyhrát. No, easy. Já jsem to říkal. Trochu se laguje stream. Nelaguje. Se laguje podle mě tobě. Takže tak. Proč jsem furt s tím týpkem? Jak vrtule, víš co? Můžu být moderátor. Ha, nemůžeš být moderátor. Jožiši. Počkej, to není sranda, nech mě bejt už. Já nechci být s tímhle týpkem pořád. Chci někoho jinýho porazit. Bo tebe už porazím po druhý. Možná. Čau, Lucinko. Lagy, nejsou lagy. Lagy máš ty. A netrol mě. Koukám na tom na mobilu, takže nemůžu být lagy, hele. Vůbec.
A ty už mě... Vždyť jo, já mu dám takový kombo a prostě... Co? Díka moc za... Další 10 korun. Nech mě už bej, týpku. Já to líbnu. Ahoj Jakube, ahoj Dan Charvat. Díky za další 10 korun a Sačmark, jasně. Dobrý, už si to budu pamatovat, Sačmark, Sačmark. Ale už mě ne. Hej, to je moc dlouhý. To je minutu už tenhle fight. Tak a už... Ty kráso. Oh. Ty kráso. Tak tohle bylo hodně těžký už. Já už nechci s tím týpkem. Co? Hej. Lívni to, lívni to. Ještě tam zase kombo. Prosím vás, pojďme hype srdíčka do chatu pro to kombo, co jsem tomu týpkovi dal, ať ví, že prostě my jsme maker, my easy. Neže bere to moda, přesně tak. Pošleš mi na stream lidi, nepošlu, sorry. Jo, super, už mám někoho jinýho, nějakýho melouna, jo. Tak pojď melouna. To mi jednou říkala jedna paní, čau melounku. Zhulená paprika, cos. Tak, přesně tak, srdíčka do chatu pro to kombo, co jsem tady zandal, jo. Vůbec nevěděl. Hele, smrtin. Mám by asi smrtin, ne? Hej, Menrysi, proč si děláš tady ty fake účty? To počkej, ale to není Menrys. On by se do mě nehytl. Ne, dělám si srandu. Lo, 32 lidí. 35 lidí. To hej, ty mě... To je blázen. Ty, co? Jsi frajer, dík šéfe. Ty jsi taky... A jež, Lenuška, jo? Jsi taky kombo? Počkej. Hned odpovím na... Ty jo, mám se úplně Co? Lenuško? Máš antik notback? Nebo co? Co? No, konečně. Jsi frajer. Díky moc, Sačmarku, za další donation. Tak. Tady 36 lidí. Pojďme to všichni sdílet, jo. Pojďme. Ať vidím tu podporu, že tady prostě... Tady mám zabít ty týpky, jo. Oni vůbec nevědí potom, jo. Prostě... No hele. Ho. Trochu sekají ty donatí. Nesekají, hele. Počkej, sekají, jo. Počkej, to já to... Ale já jdu propleskat ten... Počkej. Oni se sekají, fakt, jo. Počkej, to není sranda. Přes to streamuješ, ale přes OBSko. Počkej. Streamlabs, jo. Já to jdu proplesknout, jo. Už by se to nemělo lagovat. Jenom počkej, jo. Já to propleskám a bude to v pohodě. Jinak můžete dát třeba donate 100, jo. To už by se lagovat nemělo. Já dělám si srandu. Díky za všechny donaty. Tak. Počkej, já se otevřu Streamlabs, jo. Já to tam jdu propleskat. Hej, jaké máš rozlišení na streamu? To nejvyšší, co dá, 16, něco 9, maybe, nevím. Please sub me, aha, ukážeš plsky, jak se tam dávají ty suby, ale neukážu. Máš plno návodu na youtube.com, jo, takže, sorry, ale to tady nejedeme, tady ty tutoriály. Na toho tady máme někoho jiného. Ahoj Omsíku. Nerdi, teď jsem ti dal. Hej, nedělej si tady reklamu, nerdy. Díky. Tak, počkej. Kde má ten Streamlabs? Hele, tady. Streamlabs. Já to pořeším, nevím. Zítra bude hype stream. No, u mě... Zítra. Zítra bude u mě video, jo. Po dlouhé době možná bude video. Jestli na to nezapomenu ho vydat. Počkej. Já jdu propleskat ten Streamlabs, jo. Jestli se bude lagovat, tak já mu dám takový pěstí, že už nebude nic. Nedělám si srandu, počkej. Donation, jo. No já to pořeším, nebojte se. Tak. No, to říkám. Mám tam úplně jinou songu. Čau epiku. Hele, počkej. To není sranda. Mám tam úplně něco jiného. Jinou songu než... Furt tady hraje 10.4. Můžete mi říct proč?
Proč nefunguje BigO server? Protože je tam údržba. A jo. A jo, ono to tady fakt je malá částka. A bude hrát. Cože, já tam nechci žádnýho 10.4. Jdi s tím už do HF Free Scoot'e. Delete. Jaký Free Scoot. Může moda, hele ne. Mám modu až moc. Takže já musím pročistit to. Ne. Neříkám, že jich je hodně, ale prostě... Prostě nějaký ty... Tady jsou, víš co, ty moderátoři a... To. Ahoj, Skele. Hej, Mike, nepřijdeš na jeden nově otevřený server, je tam 9 lidí momentálně a je to mini. Ale musí tam být 30, jinak moc nechodím na ty... Jo, musí tam být tak kolem tý 30, jo. Tak počkat, já tady musím pořešit ty donaty, protože mě to tady trošku trolí. Je, co jsem tu tam zadal? No, teď už by to mohlo být v pohodě. Tak jo, jdeme hrát, jo. Jdeme úplně co nejvíce hrát. Že pohoda. To blázen. To je blázen ten kořen, ty vole. Jík za pady. Dkdk. To je blázen, ty vole. To je blázen. Proč to hraje dvakrát? To není sranda, proč to opakuje? On to poslal dvakrát. Vy počkej. Počkej. Pojď na SGčka. Okej. Okay. Půjdeme SGčka. Dk za donation. Dk. A pojďme to vyhypovat. Pojďme vyhypovat v chatu srdíčka pro všechny, co dali donation. Tak jo, jdeme na SGčka, jdeme to rozbít, jo, protože SGčka na mě nemají. Jo, už chtěli, abych je nějak podpořil, jo, prostě tak, či co. Hej, proč mám jedno FPSko? Oj, Flanders, IT, čau. Co Mikey, a zda nás dá šéfe. Tak jo, jdeme tady rozbít nějaký UHC rany. Ne, to je blázen, ty vole. Co to je? Jo. To je blázen, ty vole. 123 není dobře, 123 není dobře, 123 není dobře, já to taky umím. Ty vole, to je hloupej kluk. Oj, hejla. Máš na máslo. No. Asi. Hej, ale stop. Stop s tímhle cancerem. Dobře, jdem si zahrát Bedwarsy. Bedwars 56 na SGčkách. Díky moc za další donation. Ahoj, Mizzy. Za další donate. Pojďme vyhypovat srdíčka do chatu. Ahoj, Trende. Tak, koho jsem ještě zapomněl pozdravit. Doufám, že jsem všechny pozdravil. Mizzy, dávaj Mikey do red. Taky pojď do red. Dobře, jdu úplně někam jinam. Jo, počkej, ne, jdeme do blue. Budeme trolit. Tak, teď jdeme do green. To je sranda, to jo. A teď zůstáváme v greenech. Tak, super. Čau, Hejle, Hejlovec Army. Jo. Jaká... Hejlovec Army tady. Tak. Dávejte donaty na webku, přesně tak. Tak, Mizzy bude stream. Cože? Mizzy streamuje. Počkej, Mizzy někdy streamuje. Kdybych mu udělal někdy radost třeba, nevím. Jsi blbý, Mikey. Duk. Dímo od šefa.
Co říkáš na intro, hej lovče? Co? Nějaký tady ty intra tady jedete. Dobře, pojďme pozdravit všechny, co jste tady. Pozdravím úplně všechny, když napíšete srdíčko třeba, jo? Protože, se tak. Počkej, je tady jeden normálně tramvaj před domem. Aha, to je někdo na koloběžce, aha. Tak nic. Nemám donate, ale seš dobrý. Díky. Dku. Počkej, co hrem za mapu? Jaký Pokémony, co to je? Počkej. O, to nějaký donaty tady. Díky moc. Jo. Ahoj Mizi, ahoj Flanders, ahoj Rage TV Oficial, ahoj Lenuško. Cos. Díky vám za odběr. 41 lidí na streamu, super. Tak, ahoj eo.rp.cz. Čau. Ahoj Skale, ahoj Ester, ahoj Davide. Majky, idem tě pozerat. To je dobře. Počkej, už nám zničil postel. No, to je dobře. Tak jo, jdeme rozbít tady ty... Nech... Ty si čáku. A ty dostaneš. Plus fotku, okej. Okay. Tak, jsem zpět, Michale, dáme dnes CSko. Mám... Hejlovec. Já jsem to trošku... Jakože podělal, já jsem... Všichni jsme hashtag Mike Jarmy. To je blázen. Díky mi moc, Mizi. Díky mi za 15 korun. Jo, abych to dopověděl, jo. Tak já jsem trošku dostal 7 days. Nevím proč. Počkej, kdo mě tady zastavil. Takže... Nevím, no. Jako... Já bych dal to CSko, ale jako... Max nenároč nějak. Přes tak, hashtag Mikey Army. Díky moc Mizi a pojďme vyhypovat v tom chatu hashtag Mikey Army. Pojďme. A mám 3 irony, jdeme rozbít nějaký týpky už. Už mě tady štvou na té aréně, jak tady prostě chtějí do mě jít. Hele, dej mi jeden iron. Jeden, pos. Jeden. Přes tak. Hashtag Mikey Army? Počkej, teď se někdo praštil. Jo, díky. Díky moc, šéfe. A já jdu rozbít mid. Já to jdu prostě, jak se říká, Co ten týpek dělal? Tak ten týpek vůbec nevěděl. Oč se tu jedná? Hashtag Mikey Army, přesně tak. Přesně tak, díky moc všem. Ahoj, jsem na servery účtu, ale jinak jsem Mordur. Okay. Cože? To je svině. Hashtag Mikey smrdí arm... Co? WTF? Hashtag Mikey Army, přesně tak. Kdo to se? Hele, to asi... Asi ne. TSko... Počkej, ten týpek chce dostat. Týpek chce dostat. Já jsem to říkal, že prohraje. Ahoj Jaroslave. Tak, je tady 40 lidí, pojďme to sdílet. A ti tady úplně mega moc lidí, jo, prostě vůbec nebudou vědět. Tak, ahoj Mikey, ahoj Ríšovec, Dadouš 11, cos, ahoj. Mikey, jenej, pvp, kapa. Tak. Hilvec, nejdeš teď na chvilku TSko, prosím. Hilvec neví, co je TSko, víš co, musíš na něj mluvit španělsky. Mikey čus, ahoj Sky Monster. Zase mi nepřišel upozornit. Cože? To je blázen, ty vole. Nic za dalších 10 korun. Co? Co tady na mě klikáš? Ty. Jeden. Sorry za ten cancer. Hele, pohra. Ale jako, můžeš posílat větší částky, jo, jako já, víš co, já potřebuji na máslo, já jsem dneska byl v Albertu, jako hashtag no reklama, jo, a prostě najednou to máslo stojí 56 korun, takže jako, je to špatný. Tak, počkej, ale já bych potřeboval jako, dobře, tak já nepotřebuji meč vlastně, já to vyhraju bez meče. Týpek, co tam dělal. Tak, dobře. Čau.
Chago Bello, jak se říká tady v Česku, Chago Bello. Mikey, pojď na parkour. Ty chceš vidět můj parkour skill? To snad ne. Prosím tě, můj parkour... Říkaj, co? Můj parkour skill je nejlepší na celých SGčkách a nikdo neví prostě, jako, oč se tady jedná. Já nevím, co jsem teď řekl, ale to je jedno. Tady 40 lidí, bylo tady 50. Mělo... Ty svíňa červená, ty jsi hajzlík. Ty umřeš jako první potom. Tak jo. Jdeme se tady pro bronzy. Oj, tady Aši. Mikey, radši kámo, ne, s tebou v reálu parkour, tak ne. Mikey, on čekám... Co? Jo, Mikey, ok, čekám na tebe. Jo, ale já neumím parkour. Já jsem úplně... Počkej, kdy to stojí tolik? Já nejsem prostě tak dobrý v parkouru. Takže nevím. A co ten červený u těch yellow dělá? A yellow, co tady dělá u mě? Jo, dobrý. Aspoň, že ten yellow spadl. Lol, 40 lidí. No. Bylo tady více. Prostě 40 lidí, to je málo. A ne. Já jsem rád, když tady mám třeba jednoho člověka, jo. A já se srandu, že ještě jednoho člověka mám na streamu. Ty kráso. To by bylo něco. Hele, ty týpci jdou zase tady, jo. Dobře, já si s ním poradím. O tom žádná. Co vy svíňa tady? Jeden dole? A druhý dole. Ha. Ty tu máš víc jak Y. Protože Y to neumí, víš co, streamovat. Já ho to musím naučit. Počkej. To a ten typek už mohl nějak spadnout, jako. Mikey, pán, přesně tak. A počkej. Tak. Bum, bum. A jdeme to rozbít. Jdeš TS-ko, prosím, Hayla. Cože? Tak. Chceš si dát souboj, jo? Počkej. Vás je... To ne, vás je víc. To neplatí. Vás bylo víc. Mám chaty, ty kide. Aha. Mu říkáš kide, ty. Stejně tě je míň než mě, tak co tady meleš? Co tady jedeš, hej, týpku? Ty tady jedeš jiný bomby teda. Počkej, to jsme my, jo. Mikey Y říkal, že končí a udělal si srandu. No ano. Já taky udělám cancer video, končím. Budu jak, počkej, jak se jmenoval ten youtuber, co končil asi už 50. za sebou. Nevím, jak se jmenuje. Čau Mikey, ahoj, Juro. Takhle, ty už mě jakože štveš trošičku. Jo, tak ten nás hodně vytrolil teda. Hodně jsem to teda nečekal od něj. A týci, nazdar. Nazdar. Proč ho nemůžu hitovat? Dara nebo Zuasi? Zuasi, jo, Zuasi. Co to je? Keep Army. Ne. Cože? Co to je? Nějaká Army tady? Kdo to je? Hej, kdo to je ten? Co? Čau Mikey, co jsi? Ahoj, zdravím tě. Nemůžu poslat donate. Co? Ty nemůžeš poslat donate? Můžeš přes SMSku, hele. Pokud nemůžeš přes PayPal, tak můžeš přes SMSku, to je tam taky možnost, hele. Taky je tam ta možnost. Počkej, kdo je ten? Kicpa Army. Kdo to je? Kdo to je Kicpa Army? Mně je pak 15, takže ne. Jo, ale s tvojí gramatikou to tak nevypadá teda. No, ale já tě v tom nechám. Když si myslíš, že tě je 15, tak dobře. Tak hele. Počkej. Vy mě tady trošku štvete už. Chlapeč si. No jo. Neměli jste mě tady trošku jakože štvát? Nemám kredit. Jo, tak počkej, to jsme my, aha, tak nic. Lidi, napište mi, kdo je ten... To je svíně, to je modrá. Kdo je ten... Kik, něco.
Jaha. Ten Kicpa Army. No to je vůbec. Ne, neznám ho, hala. Má 400 subs a na tom levu má 5 lidí. Aha. To. Počkej, zapte toho modrýho. Když si koupit to, ne, meč? A ne, ježiši. Že takhle může zabít, chápeš to? To asi ne, chápeš, co? A to je jedno. Protože... Já ho zabiju. To je v pohodě, on vůbec neví. Vůbec neví, co, ježiš, co jsem zač. Já jsem to říkal, že... Tak. Kicpa streamuje. Vůbec nevím, kdo to je, takže mi je to úplně jedno, jestli streamuje. A díky, že nějakou tu jeho army. Díky, díky. Tak, pozveš si mě do friendů. Co, jaký friend je tady? Co tady jedete? Mikey, sorry, že se chlubím, ale budu mít Pikachu cape. Wow, tak to je režim bomby. Jo, jako kdybys měl více prachu, tak mi kup taky nějakou kápe, díky, díky. Ne, já si srandu. Hle, a nazdar, nazdar pánové. Počkej, on měl meč? Já jsem měl taky meč, ale to se nepočítá. Čau Mikey, co s Gamer Gaming 9? Ondra Kubricky. Zdravím všechny. Jak to děláš, že nemáš opožení? Hele, to máš v nastavení YouTube nějak. Tam to je. Už nevím, kde to je. Už mám hodně dlouho. Pek, hele, máš ho dole v popisku. Pozdravíš mě? Zdravím, počkej, až si tady... Týpek, málem si nedal ani hit a za mnou je týpek další. Počkej, já to dám jinak. Já vás sundám v oba. Jeden poletí a ty taky poletíš. Ty taky poletíš a ty taky poletíš a ty taky poletíš a možná, že já poletím, ale tebe sundám. No jo. Co? Můžu napast jednu... Co? Nemůžu tady posílat žádnou IP adresu. Jak se dělá pack? Hele, já mám jakože spojený nějaký resource packy. Takže tak. Mikey, máš dobrý resource pack, díky. Máš ho dole v popisku, kdybys měl nějaký zájem. Jsem si tak, na YouTube máte mnoho návodů, jak se dělá. A Mikey taky podí, přesně tak. No. To je hruza. Oni týmovali proti mně, to se nedalo. Tak, musel jsem se vymluvit, ne? Si dělá. Tak, a já tu jdu rozbít. Tak pojď sem ty svině. Mikey, pojď před, jdu sem na středu. Tak pojď, nazdar, mají krafťáku. Tak, dobrý, zabil jsem jedno. Ještě tady máš. Ten týpek, co má nějaký. Je to dobrý server. Hele, může být, ale tam stejně nepůjdu. Já nechodím na nějaký random server. Takže tak. Tak. Hejlovec můj nick ze Ani.cz. Co je? Pojď týpku, schoď ho. Jeho do... Tak nehytnu. Chtěl jsem ho hitnout, ale nějak jsem to nepodařil. O, mě to buglo. Ty. Ale on na to umí. To je super, že máš tak malý delay. Přesně tak. Pojď prosím na Legend World. Hele, to bych musel přednost tu verzi. To půjdeme jindy. Půjdeme zase jindy na Legend World. Určitě zase dáme nějaký soutěže tam. Na 100% tam máme zase nějaký soutěže připravený, takže... Takže se nebojte. Ale to je svině, ježiši. Ach jo. Mikey, já měl jít ještě ke kámoši, ale budu koukat na stream. Super. Na tu sérii s Vanouško, to si vybral všechny nebo jen nějaký? Ale prostě, kteří mají team speak. A prostě umí nějak gramaticky dobře psát, jo. Jo, ten týpek už tady není. Ale tady ten týpek, no pojď sem. Tak, co? To neplatí. Sticks together, tady jedeme tady bomby. Jaký máš Skype? Hele, nemám Skype. Skype nepoužívám.
Hej, ale ty bedwarsy už jsou hodně dlouhý, takže pojďme to dohrát. Pojďme dohrát ty bedwarsy, ať dáme ty uhace rany a zase to vyhrajeme. Jo? Skype nemám a ani ho nepoužívám. To bylo mě hodně zbytečný. Když je v dnešní době TeamSpeak, tak... Hej, ale mě to nebaví, jak furt takhle na to chodíte. To bude nudný. Mikey, půjdeš po streamu TS? Půjdeme zase na TeamSpeak. Jako každý streamec chodíme na TeamSpeak kecat. Dneska půjdeme také. Počkej, jsem koupil nějaký sklo. Dobře. OK. Lepší je Discord. Hej, jako neříkám, že TeamSpeak je úplně nejlepší, jo? Také jsem použil Discord, ale pak mě to nějak moc neto. Prostě ten TeamSpeak, s tím jsem prostě uměl, takže. Hele, potřebuji už to nějak dohrát. Ahoj, Rišo. A.k.a. Rowdy, pokud se nemýlím. Vůbec nevím. Tak hele. Čau, týpci. Tak. Wow. Boom. Co? Mě ještě někdo hitoval, aha. Dobrý. Ale nevím, jestli pojďme na moje TS-ko, nebo jen zase jako chodíme vždycky. Na jakém TeamSpeaku se vždy, ale na mém TeamSpeaku jsem jakože tam AFku. Ale jako, já nejsem na nějakém určitém. Tak já zase myslím, musím uklidit, to bych nechtěl. Dobře. Tak, a týpku, už mě štveš, jak tady furt nabíháš na mě, takže zase tě podám, jo? Tak, pojď si do mě, pojď sem. Ty, to je umá luk, to je parchant. Aha. Hej, ale mě to nebaví. Jdeme něco jiného. Jaké Big Hot to jsou? Hele, teď se nepamatuju. A po streamu tam půjdeme, takže když tady vydržíš, tak to. Tak jo, jdeme u HC rany číslo 36. Vydělávám ti many, co? Jaký 1, 2, 3, 4, 5, co 100, Mikey, co 100 snět? O. Tady jedeš. Lidi, a přijmu toho, kdo mi pošle tady na to políčko žádost. Takže posílejte. Vidím ti many. Jo, takhle, jo. Jo, takže Janos je se mnou. Ty bych si dělal reklamu. Hype 85 subs a zpívám. Cože? Tak týpek jede jiný bomby. Pre 85 subů a zpívám. Dobrý. Aha. Tak jo, uděláme taky takovou. Když dáme 2 miliony odběratelů, prostě taky budu zpívat. Aha. No. Ha. Hele, já si vezmu kiddo. Digger. Tak. Já vás tady takhle vymážu. O, vás tady nějak moc, ne? 45 lidí na aréně. Počkej. To není sranda, ale. 49. Hypnem 50. Pojď, ještě jeden. Tak ne? A ještě jeden. Super, lagujete. Tipek tady. Dobrý. Chceš? Počkej, co? Chceš... Kolik to je nul? Já to neumím počítat. Jo, 100 000 za 10 vteřin. Hele, nechci žádný fejkový suby. Takže asi ne. Mám svůj pack. Super. Dobrý vědět. To je dobrý vědět. Demerer bit pasta. Aha, já myslel, že budeme hrát a ne tady dělat nějaké pasti. Chum. Ahoj, Luci. Zdravím tě. Čau. Máš tam odběr. Díky. Dobrý, typku, zase v klidu. Tady máme dřeva, dobrý, to stačí. Díky za další odběry. Díky moc za odběr. Nějak kdybyste mě chtěli nějak finančně podpořit, máte dole v popisku odkaz na donate buď.
není dobře 123. Zase. Není dobře 123, není dobře 123. Je takový autista. Ahoj, máte si. 123 není dobře, 123 není dobře. Hej, co tady děláš? Už přestav. Bože. Co jsem nový a mám taky jeden kásu. Hej, ale v klidu zase, jo. Hej, jdi do háje. Já nechci rozbít zase myš. Jdi do háje, ti říkám. Měmej, díky vám za dalších 10 korun. Díky. A jak se vede? Hele, pohra. Hej, týpku, nechoď za mnou už. Dobrý. Mám lapis. Velký kluk. Tak. Jdem se kopat pod sebe. Protože... nemáme vůbec nic. No, já jsem se nějak bugnul. Ahoj, Biffe. Megi, napsal jsem ti na FB, tak mi pak napiš. Hele, po streamu nějak budu odepisovat, nevím, jak to budu stíhat. Ahoj, Pavla, protože ještě potřebuji natočit video na zítra. Jo, takže nevím, jak to budu všechno stíhat. Bereš obsidian, neberu. Ještě jako vem ty. Tak. Okay, pojďme tento stream zase nějak vyhypovat. Pojďme zase nějak úplně sdílet, co úplně nejvíc dá. The spook. Tutu, pam. No nazdar, Andy. Cos. Ale tady nemáme žádný věce. Nazdar, Andy Aši. Čau. Miky, zase se nechci chlubit, ale k svatku budu mít myš s triple klikem. Aha. Čemu tě je triple klik? Na většina serverů tím pádem dostaneš ban, ale tak jako. Bet tvoje vina pak. Přesně tak. Čau, Andy. Andy já až je LP. Nazdáno. Tak. Díky moc za odběr, gaming.cz. Pam. Jsem nějakou kejvku. Pam. Vás tady 38. Super, zdravím všechny. A počkej, kde máme? Tak. OK. Ahoj, gaming.cz. Cos. Nevím spíš, ale budu používat ten normální klik, to je dobře. To je blázen, to je. O, on to nečte. Dobře, díky moc za další donation. Tak, jsem tu nemohla být, škola mě uhání pryč. No, to je špatný. To je špatný, ale Andy. To je hodně špatný. Měla by si s tím něco dělat jako Andy. Tak. Pam. Mike mu to nevadí. Co mi nevadí? Dáme potom fotku. Achem. Teď hrajeme. Můžeme někdy na lobíčku třeba. Jsi nejstreamer na YouTube, díky. O, tam mám 20% baterky na mobilu. Cože? Tak jo. Tak, když mi tady vybíhá Snapchat, všechno mi tady vybíhá.
Mám dia, super, já mám nic. Počkej, jsem musel psát asi 6 testů plus referát, ty kráso. Testy, jo, to se ještě píše. Ty kráso, tak to je hodně drsný. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet. 123 je zas špatně, 123 je zas špatně, 123 je zas špatně, 123 je zas špatně, 123. Jsi můj neoblíbenější YouTuber, jsi nejlepší streamer, díky, díky. Jsi 123 je zas špatně. Jsi takový autík ten. Sačmark. Jo. 123 je zase špatně. Tak jo. Jako kdyby si jako posílal větší částku, jo, tak já bych se nezlobil, jo. Ale tak jako nevadí. Mám X-ray. Tak to máš se čím chlubit. Je mi to úplně jedno, jako jestli máš X-ray. Já jako nemám moc dobrý věci, no. Už vidím moje vízo. Jo? Když se vlastně dostává vízo? Zítra, ne? Napište mi, co budete mít na vysvědčení. Prostě mi to napište do chatu, co budete mít na vízo. Mě to docela zajímá, jako. Jestli budete mít sami jedničky, nebo jako třeba pětky, jo. O, i to se může stát, jako že budete mít pětky, jo. 8x4, ty krásu, čtyřky. Samé dvojky, dvě trojky, no ta. Ale trojky, dvojky jsou dobrý, ale 8, 4, ty krása, no, jako ta střední, že jo, Lucinko, no, jako, no. To už je něco, to je prostě jiná liga, no, než ta základka, prostě ta, to bylo pod sem, kam jdeš. Ano, zítra budu mít 4, 4, 3, cože, schování. Jo, Andy, ty jsi nějaká zlobivá, ne, že budeš mít schování 2? Cože. Díky moc za odběr, radíme a Twixy. Už se nemýlem. Díky, díky. Druhák, no. Jasný, no. Jako já ani nevím, co budu mít na, za známky, ale nějaký trojky tam budou. Jo, 4 dvojky, jinak samé jedničky. To je dobrý, hele. Jsem zase týden doma. Cože? Tady se někdo takhle pěkně ulejvá. Drak mě zabíjí. No. To je prostě střední škola, no. Tam už se to hraje jinak prostě. Hej, ale my nemáme vůbec dobrý věci, jako. Počkej, já jsem se hekl. Teď najdu nějakou kejvku. Teď prostě. Teď, čus. Máš nějakou kejvku. 3 minuty před koncem. 2 dvojky, jinak samé jedničky, to je dobrý. Mám enchant, super. Ale to je dvojky. Dvojky jsou super na vždycky na tom. Hele, počkej, tady nějaký spawner. Počkej. Oni mi budou zabíjet, co? Dobrý. A to jen tak vy... To je hajzlo, mě hitlo. Tak. Hej Hoši, první a druhá třída se počítá. Ale jako, hele, v klidu Andy, jako. Andy, jako, ty jsi taky jako, že druhá třída, jo, takže jako, sim tě. Tak, kolik vás tady je? 33? To je dobrý. Jinak to pojďme furt. Pod mi tu úplně sdílejte to kamarádům prostě. Kdyby vás tady byl dvojnásobek, trojnásobek, vůbec by mi to nevadilo, jo. Čím víc lidí, tím víc videí možná někdy. Dobrý den Tomi, it's C. Dobrý den, zdravíčko. Ale nejsem na základce. Ne, taky jako, že ne, jo. Já jsem jako první třída na jiné škole. To je takhle jako. Tak. Okej, tady nic moc není. Ok, pošlu to všem na
Můj FN, přátel, mám 968. OK. Budu moc rád, kdyby tady byla třeba 1000 lidí, ty krásu, to by bylo. To by bylo něco jako 1000 lidí na streamu, to bych nestíhal ten chat ani, tyjo. Jako, je, to by tady jelo. To by tady jelo. Třináct dia, ale mám 14, mám víc než ty. Jste jedete nějaký, o, další kejvka. Nechceš X-ray, no, úplně, hele. Úplně budu streamovat a budu mít X-ray u toho, viď. Jo. Jste zlí. Ani mi nepopřejete k svátku, jste zlí. Počkej, dneska má svátek Robin, ne? Počkej, no. Dneska jsem slyšel v rádiu, že má svátek Robin. Takže tady prankuješ. Tady prankuješ, Andy. Čím nejlepší svátku. Jo, ale já ho, cože. Počkej, tak já se otevřu na mobilu, prostě jak doma. Já tady mám vlastně kalendář, počkej. Jo, yeah. To nevadí. Kolikátýho dneska je? Je, napište mi, kolikátýho dneska je, jo, 30. vlastně. Když zítra je, počkej. Jo, dobrý. Sorry. Jsem se pak koukal až, že tam nejsem nějak slyšet. Jo, dobrý, nejdeš slyšet, pohra. To je nefér, si mění RP a lagne se mi to. No. Máš si měnit resource pack hned. Ale počkej, proč tam mám 7 levelů? Počkej. Tady ten bordel tam vadí podle mě, ne? Ne. Hej, počkej, to není sranda. Počkej, když sem hodím torčku, kolik tam bude? Okay. No nevadí. Tady nemáme nic dobrýho. Hele, Debs... Debs... To jak se to jmenuje? Deb... Strider. Jo, dobrý. Blast Protection to nechci. Aha, tady nic není. Tak já to ještě zmenším. Projektovrtej a projektovrtej. Mekino to bude tím, že nevíš, jak se jmenuje slažit, ale ty držubu. Nevím právě, jak se jmenuješ. Nevím. No se moc nezajímalo jméno. Hej, ale já nemám dobrý věci. Mám hodně bad věci. Okej, projektovrtej se možná hodí.
je tu bodro, pora. Kde mám úplně na nic věci. Mám hodně na nic věci. Tak, já se tady napiju mého pitíčka. No jo. Tak. Dobrý, bodr je tamhle. A potřebujeme ještě nějaký... Jo, počkej. Tohle se taky hodí. Kolik máme? 9. Dobrý, máme aspoň na jednu stranečku. A ještě se hodí... sekírku si udělat. Tak, super. Ochu, zítra navízo ty známky moje, co jsou kouzla. No ano. Já dostanu nějak vízo až v pondělí. Ironina. To nemáš nějaký Ironina. Ahoj, mě jsem do 4, tak jsem tu. Pora. A týpci. Já ho vypnu. Dobrý, pohoda ve. On měl enchant. On má tady enchant. Počkej, týpku. Kam utíkáš? Týpek chtěl... Proč si nic nevykraftí? Nechápu. Okej. Okay. Já si beru jabka spíš. Tak, ahoj Blade. Cos, ahoj. Nazdar Blade. Ale počkej, já potřebuji nějaký... Donate, teda... Jabka, sorry. Envelku. Vždyť jsem ti hásil Irony. Jsem tě házal Irony, takže na mě tady nic neskoušet. No víš jak to je. Tak pak máme ještě na jedno jabko, když tak, super. Meky, víš co je smůla, že já jsem nemocný, jo. No to je hodně bet, jako. No, nevadí. Co se pozdravíš mi do videa? Hele, tohle není video. Je to stream. Ale pozdravím sebe Adamček, čau. Tady jenom hodím do nabíječky mobil. Tak, pohra, jsem tady. Už vím co řekne, to si opravíš. Přesně tak. Hele, potřebujeme pryč. Jdeme, pojď typku. Já jsem si vybral úplně zbytečně tu straničku. No, další mám na minutu a půl, takže doufám, že někoho najdu. Počkej, to je náš? Jo, dobrý. Jo, a moje známky na vízo jsou sami jedničky. Speedku nemám. Se píšete. Mikey, jak si mám stáhnout tvůj reserve pack? Ha, máš dole v popisku. Nebo když dáš to. O, tam je typek umřel. Nebo když dáš vykřičník RP. Tak ti to vyhodí můj resource pack. Tak pojď týpku, ty dostaneš, ježiš. Je. Yeah. Ha. Týpek vůbec nevěděl, šarne čtyrku, vůbec mě nezabil. To mě mrzí týpku. Počkej, nech mi ho spoluhráče, ty svině, krtko. Nějaký krtek, ahoj Niky. Oca. Ty hej, neštvi mě týpku. Ježiš, ty mě tak štveš. Kolik má? Já potřebuji heal. No. Tam je další týpek. O. On mě nechal. Tak tomu nevěřím. O, díky moc týpku, že jsi mě nechal. O. Počkej. Ty mi hoď. Aha, to je speedka, ale já potřebuji strančku. Strengt, nevím jak se to píše, sakra. A ty týpci jdou za náma. Ten jeden týpek. Ten krtko má full. Jdeme na nic. Já mám strengtku, že jo. Kdybych měl strengtku. Ježiš, on mě hitne prostě. On jde jenom po mně, jo. To si až srandu. Hned budu číst chat. Ahoj klone, jsem teď zahlídl, že klon tam napsal ahoj. Počkej, ten týpek furt jde za mnou? Nejde. Já jako bez straničky nemám šanci.
Takže asi jako nic má co. Takže někdo dělá, je to ten typek, ne? Je, super. Další typci. Je. Super. No, tak to nenám, to nedám. 2v1. Kdybych měl nějaký dobrý věci, tak jo, ale... A ještě bez trenčky, šerpne čtyrku, no to je jediná dobrá věc, tyjo. Jo, dobře jsem se bugnul nějak. On mě naběh. Dobrý, mě došla speedka. Dobrý. Ty krásu, dobře jsem to zahrál, ne? Vy napište mi jedničku, pokud jo. A dvojku, pokud jsem to zahrál, kde byl. Tak, nemaj, já mám ten Depp Strider, takže vůbec nevidí. Tak, Mikey, ty máš šance, ani kdyby si ji měl. Já kdybych měl strenčku, tak ho zabiju. Ha, ten týpek už neštve. Mě zabije, no. Ach jo. Ach jo. No nevadí, 1.01. Oh. To teď... Teď mě úplně začalo úplně bolet záda, what the fuck? Krásu, mě úplně začaly bolet záda. 39 lidí na streamu, zdravím úplně všechny. A i Mickey. No, dobře, jdeme to něco rozbít jinou minihru, protože je. Já jsem dal F11 omylem. Jsem dal omylem F11. Je. Yeah. Dobrý. Kdyby to mělo být v pohodě. Jo, dobrý. Tak. Co si mám zahrát? Půjde hrát Skywarsy na Qplay. Jaký Skywarsy? Tam nejsou žádný. Tam nejsou žádný Skywarsy. Mickey, ahoj, super video. Že Mickey vydal nějaký video. Pak můžu podívat. Wubattle. Wubattle nejdu. To je takový nudný. Hlavně tady na SGčka, to mají tak nudný. Mickey, když jsem byl v prváku, tak to taky nebylo moc slavný. Se divím, že jsem postoupil. Ale jako já v prváku mám zatím jakože to. Docela dobrý známky, dvojky, trojku. Takže dobrý. Takže jako hodně dobrý jako. To je nějaký donate? Jaký donate? OK, konec canceru. A ne, jako mě to nevadilo jako ty donaty. Ahoj prostě Adam, ahoj. 10 korun. Já se podívám, kolik mi celkově už poslal, jo. Počkej, dashboard. Jo, ještě tam musím odečíst od Mizyho a od Kořena Pajsku. Tak já se podívám. Já se podívám, takže... Jako... Už mám aspoň na to máslo, jako jo. Jo. To ale celkově donate mám docela dobrý, jako. No dobře, podívám se jinde. Podívám se pak možná po streamu. Nebo nějak ne. Je zčí se koukat, když seš dva. A jo. Mickey, jak to, že mi nejde dát do Minecraft tvůj resource pack? Ale musíš ho nějak rozbalit. Tam, když klikneš pravým, tak tam máš nějak extrahovat zde nebo nějak tam. A pak ti půjde. Není je hezký koukat, jak stavíš. No, ty vole. Moje stavby. Vy jste chtěli vidět můj parkour, co? Dobře, kde je ten parkour? Tady byl parkour, já si to pamatuju. Já jsem tak slepej, nebo už tady není? Oni, počkej. Rozbal takový avox. Dám si. Nech se chlubí. Jo? Ale počkej, tady byl parkour. A on je tady, dobrý. Dobře, parkour 02, kdyby někdo chtěl se mnou soutěžit. Já se tady napiju mýho pitíčka. Tak, dobrý. U konce, co? U konce.
Halo, jdeš na kvepli zahrát moderní bedrosy, nebo obyčejné bedrosy. Hele, uvidíme, uvidíme. Tak jo, chcete vidět můj parkour skill? Dobře, jdem level 1. Dáme si normál mod, jo? Abyste neřekli, že ježiš, ty jsi dal easy mod. Počkej, já to už hraju. Dobře. A já si potřebuji vypnout hráče, protože mě by tady vadili. Tak, já vám ukážu, že do 30 vteřin dám tento parkour. Tak jo. A pokud ne, tak do prdele. Já se to můžu vysrat, ty vole. Hej, počkej. Co? Jo, já se to trošku... Počkej, budu v bestech, já to vím. Angelika nějaká, mě zajímá. Hej, tam je sama Angelina, vole, nějaká. On tam je Zero? Cože? Hej, to ženy, 49. level. Nikdo ještě nedal, jo. Nebo vůbec není. Takže nerežeš mori, no, mori, ty. Už rozbil druhý stůl. Autis. Autík jeden. Ale počkej, já jsem si jíbal, že do 30 vteřin dám... To prd! Hej, dobře. Stáhni si Miko Parkour Resource Pack. Já si nikoho nebudu stahovat. Dobře. Jdeme 30 vteřin, jo? No, já to dám. Počkej, já si musím vypnout hráče, jinak bych to nedal. Tak. Jo, počkej. To já už bych měl jako se snažit. Co to je za sračku, ty vole? Počkej. Já to pořeším, neboj. Tam. Ach jo, a můj pack by si stáhnul, ale nevím. Maybe. To prdele. Okay. Tak. To je tvůj skill, no, největší. Počkej, abyste slyšeli, jak se káču, jo? Tak. Možná... Počkej, to je nějaká klávesnice, která se dá rozbít. Dobře. Do prdele, vole, 40 lidí kouká na moje skilly, super, zdravím všechny. Mikey nemá skill, co mě máš, prosím tě, počkej, já si dám easy moto, abyste mohli nadávat. Takže pojď, set checkpoint, dobře, checkpoint. Tak easy. Typek spadl hned na začátku, haha, takový nubák. Jak to, že si nemůžu dát? Dobrý, můžu, dobrý, pora. Tak, ahoj, co to je za miniru? Parkour, na SGčkách, ale, pojď. Lidi, chcete z parkouru video? Já mám natočím video. Máme dneska, mám natočím video z parkouru. Na zítra. Jak se nemůžu dát checkpoint? Jak se nemůžu dát checkpoint? Aha, dobrý no. Dobře, jdeme dál. Ize. Tak, ha. Ize, za 44 vteřin. Co to je za sračku? Počkej. Dobře, teď to rozdrtím, jo, už jsem rozcvičený. Já si vypnu hráče. Kam mi se rozbil tlačítko? Ná. Já jsem si rozbil zase myš. Já jsem si rozbil myš? Ne, dobrý. Zase lek, že jsem si rozbil zase myš, jo. Pokud napíšete Mikey neumí parku, nebo Mikey mu smrdí ponožky, tak vás pozdravu, že Mikey? Co mě váš? Kecáš, tady Andy, cože? Vsadíme se, dáme nějaký sásky, že do 5. Já to ani nemůžu domluvit, ty vole. Já jsem chtěl říct jako, že do 5 vteřin umřu, no, ale jako... Dobře, začneme jindy. Teď, pokud teď umřu, tak vyhypujeme v chatu třeba nějakého týpka. Kdo napíše jako první jedna, tak ho vyhypujeme. Pokud umřu, ale jo. Takže, já se tady rozcvičím. Tak, dobře, vyhypeme Gogena, jo. Vyhypeme Gogena, pokud umřu, takže, já se tady pořádně rozcvičím. Tak, já ještě se napiju tady Caprisone. Dobrý, docela.
Jenom pište mi do chatu, jestli taky pijete Capri Sonne. Já jo. Ale tak jo. Pokud umřu, vyhypeme Gogena nějak. Třeba srdíčkama. Takže. Easy. Ha, vůbec nevěděl. Ha. Tak, dobře. Máš poslední vietnamský chat? Cože? Dobře, tak počkej. Easy. Tak, já ani o ten hype prostě nemusím, Mikey mě hype na automaticky. Cože? Cože? Ale vypadni! Počkej. Jestli, jo dobrý, můžu si tě vypnout. Tak. Boom. Boom. Easy, vůbec. Boom. Ty krásu, a tohle bylo jen tak tak. Tak. Ale já nemůžu, já nemůžu. Já vím, že... Dobrý! Tak. Dobře, pojďme hypovat srdíčka do chatu. Tak, já jdem si zahrát něco jiného. Tak. Já vím, co si zahrám. Já vím, co si mega zahrám, jo? Zahrám si Skywarsy. Pokud vyhraju arénu, dáte mi donate 1 000 000 korun. Vím, že se to nemůže stát, ale nevadí. Tak jo. Co to je za lagy? Co to je za lagy? Tak. Že? I donate SMS. Jiřínek 56, díky za donate SMS. Donate pro Mikeyho. Donate 0,39 euro od JIRINEK56. Donate pro Mikeyho. Díky moc za donate SMS. Tak jo, je tady solo normál, jo. Protože na Insignu bych vyhrál... na Insignu bych vyhrál hned. Tak jo, 10 vteřin. Já se tady rozsvičím. Ty vole, mě to docela... Boje ty záda. Deepak get downy. No jasný, tam ještě budu rageovat víc. Počkej. Dneska vynechám asi get downy, protože... Co to je za dropy? Hele, máme meč. To je základ tohoto módu. A máme speedky. Tak jo, kde se vysvině? Počkej. Co to je za sračku tamhle to? Co to je? A vám to zmizelo? Aha. To je zajímavý. Tak, Andy, protože jich... Co? Počkej, co? Tak Mikey mu pošlete aspoň to kilo. Jo, když vyhrál arenu, pošlete někdo kilo. Nebo aspoň SMS donate, jo? Nebo prostě nějaký donate, jo? Počkej, já si vezmu speedku a já to jdu rozbít. Tak. A kdo mě, jako tady, jako nějaký typek mě tady může zabít, jo? Říkám, že... To je svině, ty vole. To je to, co dělá ten týpe? To prd! Tak, dobře. Já se z toho to nezblázním. Já jedu dál, jo, takže. Co Mikey? Cos? OPGamer.cz? Ahoj. Dobře. Ježiš, ty vole. Co jsem to zase vymyslel za challenge? Dobře. Já Mikey pošu kilo. Dobře. Takže. Tohle musím vyhrát, jo. Já potřebuji kilo. Já si srandu, jako já mám dost jako prachu, ale jako třeba, nevím, na něco. Mikey můžu mu dát, ale nemůžeš, mám jich dost. Hala, tak. Mám, počkej. Tady meč je lepší. Aha, stonovej, aha. Já jsem mohl tam tu arénu vyhrát, kdybych nebyl kokot a... Co ta... To neplatí. Jdeme dál. Tak. Zahraj si Lucky... No, to určitě. Prosím tě, to jsem hrál s nějakým kidem a... No, ty vole. Dáš si banán. To je škoda, že nemám webku, abych dal, když prohrou, dám nějakou prostě sásku. Třeba vypít, já nevím, něco. Ty vole, na... To byste mě snad nedonutili. Aby něco vypil. Ale počkej, potřebuji nějaký dobrý věc. Musíme jak motorka. Tak. Díky vám za odběr. A ty svině. A pojď. Tak jeden do... Ty vole, já jsem to štěl. Mám nem save-nu. Tak, double kill. Tak, já to musím vyhrát pro to kilo.
Tak. Tak, dobře. Musím se soustředit, nečtu chat, sorry. Tak. Vím, že tam budete psát, že Mikey has... Hashtag Mikeyho skilly. Hashtag. Tak. O, díky za šípy. Tak a jdeme využít ty šípy, ne? Tak, vy svině, kde jste? Hej, týpek. Já se bojím, že mě někdo pojede dozad a já ho pak zabiju, ty vole. Rozbiju tu klávesnici. Ej, počkej, co? Mě se úplně zamáčklo klávesnice. Dobrý, to jsem asi neměl říkat, že rozbiju klávesnici. Ona se rozbije sama hned. Ty svině, já tě vidím. A už jsme tři, už jsme jenom tři. Tak ty svině, tak ty jdeš, ty půjdeš, tak. Ty svině, kde jsi? Tak. Ještě jeden hit asi dole. Já to vím. Ještě jeden hit. A easy, easy. Tak hele, kde je ten další? Já to kill prostě chci. Tak. Čau, kuku. Kuku. Kuku, kuku. Nazdar, kluku. Ty buku. Tak. Takový básnický tvor. Tak. Adam. Ty bych spadl? Nespadl. Ale spadne. A to vím, že spadneš. Na štvině. O, pojď. Ty vole. To prdela. Mě tady vypadlo. Cože, mě tady... Dobrý. Tak jo. Vy jste si mysleli, že to prohraju, co? Tak. Já jdu vyhrát další arenu. Další kilo. Díky moc za odběr. Hudba. Díky, díky. Mikey má skvělý jak Dazer. Ježdejzer, to je... To jsem porazil hned, vůbec nevěděl. Oč se jedna? Počkej, ale já se musím uspořádat ten inventář. Jdeme vyhrát další arénu. Ty vole. Tak tohle pojede. Ty kraso, vidíte ty... Ty vole. Tak, nějaký OP meč. Fakt super. Super, máme chest plate. Co hodí? A tady máme týpka! Nazdar chlapečku! Ty svině, pojď sem. Ty půjdeš dolů. Já to vím. Ty půjdeš taky dolů. Máš 6 srdíček. Nemůžeš přežít. Nemůžeš prostě přežít. Tak. Díky moc za další odběr. A pojďme to vyhypovat ty odběry. Ač tady máme co nejvíce odběrů. Pokud vyhrál tuhle arénu, dáme... 1370 odběratů. A já už nemám speedku, takže jo, nedoženu. Tak. To? Super. Využil jsem... Do prdele, ty vole. Tak. Mike Ross? Mike Ross, díky moc za odběr. Dobře. Takže... Jak jsem říkal, pokud vyhraju nějakou arénu, tak dáme 1370 odběratelů, ale pokud ti vyhraju, pokud ne, tak to stejně dáme, protože my jsme nejlepší. Mike, poslal bych ti 2k. No tak to posílej. Ale počkej, já potřebuji tady coiny, takže já si tady givnu nějaký coiny, díky, tak. To posílej, ježiš. Přesnák, kde je ta sovka? Já jsem se snažil, abych vyhrál prostě tu arénu. Jsem úplně G-tro, úplně co nejvíc šlo. A ta stovka nikde. Ne, žiž. Nejsem žádný daran. Tady nežebrám, ale... Sáska je sáska. A já si srandu. Tak. Pojď sem, týpku! Tak. To je... To je lakr. Ale teď už ne. Já jsem kokot! Já jsem takový kokot, ty vole. Mikey, chceš poslat svek VIP? Co? Klidně. Klidně, budu moc rád. Počkej. To není sranda. Co jsem to zahrál? Já to říkal, co jsi říkal? Co? Tak počkej. Já to jen tak nenechám. Mikey, souhlasím s tebou. S čím? Že jsem frajer. Já vím. Tady souhlasí to každý, ne? Já mám si srandu. A počkej. Tak. Jenom dobré věci, takže tuhle arénu nebudeme? No. Mikey, když tě sdílnu tě taky. Co? Co to je za sračku? Když tě sdílnu,
prdání mluvit umím. Sakra. Tento stream už je moc pod vedením nevím koho, Drahoše. Slíbil mi, že mi dá za tento stream, že ho udělám 5000 coinů na kvepli, takže pane Drahoši, pokud mě slyšíte, tak mi pošlete coiny, díky. Tak, dobře, jdeme dál. Kdy bude konec? Vůbec nevím. Mě to baví tady ty hypovací. Ale počkej, co jsem řekl, když vyhrou arénu, tak dáme hodně subu. Tak pojďme hypnout. Ty vole! Tak dobře. Jsi kokot. Co? A jo, já jsem to vlastně řekl, co? Jo prdele. Vám, že nikdo nebude dělat YouTube pupy? To bych ho, tyjo, co ježiši. Jen to ne, prosím vás. Má. Ahoj Radku. Ale fuj Drahoše, radši Andy. To Andy nahrad, je. Yeah. Co je? To by dopadlo, hele. Hele, já jdu rovno zabít tohle týpka, protože ten už prostě ví. Jo, ne, to Já tě nejdu zabít. Já jsem si dělal prdel z tebe. Tak, dobře? No pojď. Ježiš, nedělejte na mě ty show. Ty, vyhajzle. Tak. Vyhypujem tuhle arénu. Ty vole, tohle je hodně těžký. Dobře, pojď týpku. Já tě schodím. No skákej. Já si dojdu na. Týpek má hejky! On má hejky! Cože on měl hejky? Zupe portoval. Proč když jsem dal sub, tak jak to, že to neukázal? Díky za donation. Počkej, to je kill. Ty jsi blázen. Já jsem si dělal srandu. On to fakt poslal. Frér. Počkej, co tady děláš ty? Šašku jeden. Ty šašku. Ty. Já jsem si fakt dělal srandu. S tou stovkou. Ale díky. Já vím, že jsi to ty. Sačmarku. Frodo. Co? Je Frodo tady. Ej, neberu žádnýho Froda. Počkej. Tak. A pojďte sem. Vy. Aha. Už je vybraný. Aha. Dobře. Co jsem řekl? Jo, když vyhraju tuhle arénu, tak dáme plnou. No dobře, tak. Tady ten týpek byl moc OP. Mikey je nejlepší hra Skywars. Kapa. Odběratů. OK. Dobře, no. Pojďme to mega sdílet, jo. A dáme dneska 1400. To by byla show, co? Pojďme to sdílet. A chtěl si kilo, dostal si, jo. Ale já jsem si dělal srandu. Já nechci být jako Darán. Ale... Dobře, díky. Díky za to kilo. A ty týpku... Bude někdy nějaký vlog? Určitě. Možná. Když budete hodný, tak možná. Tak. Teď jsem se nahypoval. Mám tady druhý pítíčko. Já si ho otevřu. Ty vole, on to vystřikl. Na dobrý. Tak, je, yeah, to tam nejde, dobrý, jde to tam. Do prda, on to spadlo. Hej, on to nedrží. Dobře, monitor bude držet můj. Typku! Tak, ty spadneš. Tak, jeden dole. Jde ten druhý. Je, yeah. Já nemám bloky, takže. Typku, pojď sem. Jemu muselo zbýt mega málo. Mikey, dokedy bude stream? Vůbec netuším. Vůbec nevím. Jako, fakt netuším. Počkej, já se musím napít. Tak.
Do prdě, on to padá. Ten monitor to ani neumí držet. Tak. Počkej. Co to za lagy? Slyšej. Dobře. Typku, vypadni ode mě. Dobře. Prdě. Mikey Plus, půjdeš na Battleon? Jo, dobře, Battleon. Chceš vědět... Sorry. Chceš vidět Battleon, jo? Na, z toho vypadlo. Cože? Počkej, já se na to musím rozsvítit. Kamo, počkej, z toho vypadly tlačítka z té klávesnice. Kde se tam dává? Ty vole. Dobrý, mám to tam. Dobrý, snad. No, radši to už nebudu. Já, tady mám světla teď. Dobře, chcete i Battleon? Chcete vidět můj Battleon? Já ho tady někde mám. Myslím, ne. Battleon, dobře, tak nemám. Dobře, jmenuje se nějak kohy.eu. Dobře. Chceš vidět Battleon, no? On nefunguje. Nefunguje. To mě mrzí. Nefunguje Battleon. Takže. To pořešíme jinak. Co mají na Mindplexu? Za minihru, kterou můžeme hypnout. Co můžeme hypnout na Mindplexu? Survival Games, tak to vůbec. Co Survival Games na... Tak jo, solo. Ale tam nikdo nehraje. Dám Mikey mu nový plco. Už se mu seká. Ty krásom. Jako chtěl by to už. Ne, on by to chtěl nějak třeba jenom... Já si musím koupit novou grafiku. Dobře, kdo máte Origo, půjďte na Mindplex. Skywars solo, server 1. Jo, Skywars je na Mindplexu, lidi, chápete to? Já jsem to nikdy nehrál, takže jako musím se naučit Skywarsy. Tak, já se tady znovu napiju. No jo, to jede samo prostě. Pokud tu bude 1500 nebo 2000 stream do půlnoci. Že? No, tady ty hypy nejedu. Ne, protože vy to sdílíte. A ten stream bude fakt vyhypovat. Ne, stream do půlnoci, jsi se zbláznil, Andy, ne vůbec. Ne, to ne, to snad nechcete, stream do půlnoci. Hele, počkej, já se potřebuji koupit nějakou věc. Dobře, Firemana, já to věřím. Tak, Fireman. Co má? Aha, má Wood Sword. Se voničem. Když jsem si ho koupil, tak proč se ho nemůžu vybrat? Proč se ho nemůžu vybrat? Dobrý. Bude Bad Wars. Určitě. Ježiš, aha, se musí nějak startnout, jo. Ale tak jako... Počkej, co to je? Dobře. Nevím, na co je tohle. Co nějak... Cože? To dává nějaký blesky. Hej, dá se tady získat luk? Bych to pošéfil tím lukem. Jak je tady mega moc OP meč tady na té aréně? Mám berle, zlomil jsem se mnou. Cože, co jsi dělal? Ty jsi hrál Skywarsy. Ne, je mi to jasný, ale Skywarsy prostě ničej ty. Počkej, tak. Musím to pošéfit tuhle arénu. Tyve, pokud tuhle arénu vyhraju, tak vyhypám ty suby. Prostě mega moc vyhypám. Prostě napíšete všem, že streamu, že dělám moc OP hypy, že dělám podporu jak Daran a... Ty svině! Tak? Cože? Kolik ti zbylo? Počkej. Kolik mu zbylo? Mikey, tady to není. To je sračka, tady ta minihra. Jsem na hovno. Dobře, jdeme nějakou jinou minihru. Co to je tady? Speed Builders. Ne. Jo, Speed Builders. Počkej, co? Server 11 Speed Builders na Mindplexu. Tak.
No jo. No jo, to pitíčko mě nahypuje vždycky. Co to je, tohle? Co to je za týpka? Čo týpku? Zdar. Zdar. Ale počkej, tady jsou nějaký kity, nejsou. Znáš Kůču MC? Ne, znám co znamená. Na ježiši. Jaký ID? Jaký chceš ID? Jako mojí... Mojí... Pejsev karty? Nebo já nevím. Jaký ID chceš? No počkej. Christmas candy. To mém. To je easy. Červená. Počkej. Aha. Tady je to jinak. Do prčic. A tady se střídá. Takhle. Takhle. Počkej. Já si musím... Tak. Ale jak to bylo? Teď je to takhle, ne? Tak. Počkej. Tak, ne. Ještě jedno, ještě jedno. Tak, tak, tak. Tak. Aha, tak ne. Tohle vím, bylo nějak takhle. A ještě jedno, ne, tak ne. Jak to bylo? Ještě jedno. To je moc. Žex. Jsi to někde posral. Jsi to někde posral. Cože? Kde jsem to udělal? Špatně. O, ryšovec. O, udržel jsem se. Zase mi krát. Do prdele. Dobrý. Už by to mohlo být v pohodě. Sorry. Hele, počkej, tady nějaký technik. Hej, to, že tady nemám youtubera. Cože? Počkej, co se tady mají? Aniela, ty. Bull battle. Dobře, jdeme bull battle na Flexu. Pojďte se připojit na Flex Games a pojďme. Pojďme bull battle. Prostě bull battle. Co to je, ty vole? Počkej. Tým. Tady můžeme být v týmu. Co to je za sračku tohle, ty vole? Čau, Majky, cos? Počkej, já mám P vipku, bacha na to. Tak tohle je jiný. Jaká je IP? Aha, máš i tady, v tabulce. Kaj, co to je tohle, ty vole? Ty vole. Tak tohle je hodně jiný, jo. Vůbec to nevypadá. Ale jdeme stavět strom. Kde ty strom? A vůbec to moc jako nevypadá jako z toho Hypixelu. Vůbec mi to nepřipomíná. Počkej, můžu se podívat na pluginy. Nemůžem. Pomeno plo, prosím nekoukej. Fuj, pomeranč. Jo no. Překonáš mě. Já tě nepřekonám, Andy, ty vole, jsi se bláznila do jedný do rána. Fakt ne.
Dobře, stav Lenuško za mě. A já tady třeba udělám, nevím co, dýně. Dýně sem, dýně tam, všude kam se podívám. Tak, super. Tak. Tak. Vy uvidíte, co tady stavím, co? To je dobře. Můžete mě kopírovat. Tyva, to bude hodně. To je hodně vyhypovaný tohle. Počkej. No a ještě jsem chtěl natočit to video, co? No, to asi nestihám. On je půl šestý už. Cože? Majky. Co? Ty vole, co to je za sračku, ty vole. To nejdu hrát tohle. Disconnect. Co tady ještě? Ravenside. Tam mám ban. Jsem back, ok. Jdeme na majt... Ne, tam nemůžeme dělat bordel, tam mám youtubera. A jo, jdeme dělat bordel na majtcon. Ne jako bordel, ale prostě jdeme to tam rozbít. Login. Tajné heslo Michal 28. Tak. Omega Slazer, omega. Tak. Že tady je nějaký nový lobíčko, co to je? Jo, dobrý lagy. Dobrý lagy tohle. Dobře, kors. Jdeme zahrát Lucky Warsy. Dáme taky nějaký... Dáme challenge v Lucky Warsy. Kdo vyhraje arénu, tak... Nevím co. Budám odběr na kanále. A dáme mapu Magic Mountains. Bacha na to. Jo. Pojďte tam. Jo, prostě... To rozbít. Počkej. Já jsem chtěl natočit, ježiši. Já jsem chtěl natočit ten parkour. Abyste měli na zítra video, protože zítra nebudu streamovat. Já vůbec nevím, co mám natočit. Napište mi, co mám natočit zítra. Já prostě fajn nevím. Ej, pokud vyhrál tuhle arénu, tak dáme zase nějakou sázku, ne? Dáme sázku o to, že... Kdo mě jako první nechá... Ne, tady nemůžem týmovat. To je blbý. Jdu taky majtu. Dobrý, dostal jsem až jdu zabíjet. Je tam někdo? Tamba. Měl by tam být. Tak jo, pojď. Já to vidím, že umřeš, týpku. Kde jsi? Já jsem neměl věci. To nemůže platit. Houskový knedlík. To jsem měl k tomu. Jak se to jmenuje? Kláve. Počkej, houskový knedlík. To se... Jo, už vím, k čemu jsem to měl. Krajské omáčce. Mě tady spadlo keprisone. Dobře, jdeme si zahrát znova. A dáme challenge. Třeba... Mapu Piráta je pro 4. Takže, kdo bude rychlejší. A... Počkat. Co dáme soutěž? O 50 milionů coinů na kveplej. To nikdo nemůže mít. Dáme nějaký coin na kveplej. Já tam mám asi jenom 5000, ale nevadí, třeba 1000 coinů, kdo mě nechá vyhrát. A všichni se odpojte, easy win. Tak ne, dělám si srandu. Počkej, já si vezmu kido. Tak, nebudeš streamovat zítra, si posral. Ale já zítra nemám čas, já přijdu domů a hned musím pryč, sorry. Hele, co to je za mapu, tu neznám. Ale počkej, já si... To je za meč. Knotback 5, jo. Dobrý, Knotback 5 mám. O, co to je ty svině? Ty jsi mě zabil v UHC ranek. To si pamatuju. Na to nikdy nezapomenu. Tady ta svině mě zabíjí. Vypadni. Tak, zde ne... Nějaký atak tady. Čau ataku. Počkej. Jo, dobrý, mě jsme vzali enderperly. Jsem se tady divil, proč. No, jo, dobrý psy. Mě se nezabil, ne? Co to je? To je ty krysy, to nesnáším. Co to je za rasu? Já jsem tady... Mlátím... Co to je za... Jo, běžte to zabít, díky. To je tak super, když má... Ty svině! O, počkej. Co? Ty vole, tak co mám vyhraný, teď. Počkej, to je vyhrocený tohle. To je vyhrocený. Díky moc za odběr. Hoskový knedlík. Ty krásu, dal bych si teď houskový knedlík, ty. To až budu mít webku, dáme třeba
challenge, nevím o čem, o něčem prostě, že musím něco vypít. Když to přijde Nicky a hned vypij vajíčko. Jasně, Ha. Tak. Kde je ten týpek? Jo, my jsme se vsadili, že mě necháte vlastně vyhrát, co? Easy. Tak. Jako, pokud chcete... Ne, já nechci dělat... Nemůžu žebrák. Ha, Jirka. Omega Jirka. Počkej. Ty jsi někam portnul. Si myslíš, jako, že já nemám enterperly. Ty hajzle. Pojď sem. Ne, já ten nebudu. Jsi nestihl portnout. O, máme nějakou strančku. O, co tam bylo? Strančka na 30 vteřin. Kde je ten týpek? Poraďte mi, kde je ten týpek. Já ho najdu. Byl někde tam, protože... Tam jsem nebyl. Co se pomůžeš mi nastavit OBS? Zadej si do YouTube, jak nastavit OBS a máš to. Počkej, kde mám toho týpka? Počkej, co mě hitlo, ty vole? Ježišmarja. Jdeme zabíjet. Tak. Aha. Dobrý. Ha, už vím, už tě vidím. Tak a pojď sem. Cože? Easy! Ne, mě tady zase něco vypadne. Dobrý. V klidu. Tak. Vyhrál jsem, easy. Tak, co tady píš... Co to je? Jo, dobrý. Co tady píšete? Andy, to je slezina. Ne. Ha, nechtěl bych. Sleži s tím Lenifejsem, máš u mě mínus. Aha. Co tady jedete, ty vole? Já jdu skočit do portálu, co to je? Se jedu. Hraju mapu Trees, takže se můžete napojit a dáme zase nějakou soutěž, že kdo mě jako první zabije, jo? Kdo mě jako první zabije, tak nevím. Třeba mu dám odběr na YouTube. Tak. Takže kdo mě jako první zabije, ne že jako do mě budete rašovat. Někdo ze streamu, tak počkej, ze streamu, tak to já si beru zpátky, co jsem napsal. Jdeš na Hypixel. Žež tam bych zase vyhrával, to nemůžem. Nemůžeme jít na Hypixel. Tam, ty jsi, aha, prej, dobrý. Ty hajzle, haha. Teď jste si vzali na mě kity, co? Ha, co mě se tady vyplatí? Že vy mě nezabijete. Já zabiju vás. Tak. Dobře. Ahoj Bohumile. Bohumil stejskal. Ty vole, to je hajzlo. Bohumil stejskal mě zabil. Ne, počkej. Jan Bohumil Vogel, sorry. Tutorial, jak stáhnul resource pack. Aha, dobrý. Pojď na Hypixel Party Games. Ty vole, to ne. Já byl Jirka Games, super. Jdeš na Queplay. Ale na Queplay co? Tam nic není. Dobře, jdeme na Queplay. Co to je? To jsem nějak padal. Jsi sekl shift? Počkej. To není sranda. Jdeme na Queplay teda. Sápiju mýho pitíčka. Jo, to jde. To, co to je za dropy? Dobře, počkej. Co tady mají? Islandy. No jo, to je moje. Islandy, ty. To vyhrávám pořád. Island solo, pojďme se napojit. Ať je to hned plný. A já jdu do černých, protože černá je dobrá barva. A počkej. Nejdu do černý. Ty svině, ty jsi mi to vyžral. Tak já jdu do goldu, protože já jsem zlatý, již co. Já jdu čau, v pohoda. Měj se, čau. To mým streamem hodinu 3/4, tyhle na konci jsme... To se zdají hypujem, tyhle, to je špatný. Jsme to neměli hypovat. Mikey, ano Vojta. Ano.
Na jakým si lobby? Hele, hrajeme Islandy solo, můžeš se napojit. Lomeno server Mikey IT. Ty se znáš s Honzakem. To je, kdo to je? Vůbec nevím, kdo to je. Já mám na KVP ban na měsíc. Takže proč tam máte bany? Co děláte? Proč mi dostáváte bany? Ale mám to se jmenu Killed by Přijmi Friendy. Jo? Tak já to přijmu, jo? Ale já už mám maximum. Já už mám prostě maximum friendů. Počkej, jak? 5 friendů? Počkej. Aha. Tady fakt mám už tolik? Aha. Dobrý. Počkej, proč jim to jabko? To je, co dělám, tyjo? Dobrý, máme životy navíc, aspoň. Ale na jakým? Na tom, na... Na Kveplay jsem. To nepoznáš Kveplay? Protože... Tak, hele. Máme Lukenzinos. Power 4. To je moje. Čau, Štěpáne! Nazdar. Nazdar, kámo. To je můj spolužák a říkal, že s tebou bude točit video. Hele... Ano, možná se mnou bude točit video. Vůbec nevím. Protože... Já jsem udělal video, že budu točit video s váma. A můžete se pořád napojovat, jakože... Do té soutěže o video se mnou. Tam asi nějak 120 hlas žádostí. Takže... A poslal jsem vám e-maily, abyste mi... Ty počkej. Jak chceš ty? Ty hajzlíku, ty umřeš. Co já ti říkám, ty umřeš. Ne, ale na jakém lobby? Na jakém lobby zase? Tady není lobby. Chápeš to? Tady prostě na klepe nemáš lobby, když jsi v minihře. To asi nechápeš, ale to je dobrý. To pochopíš, až ti bude 18. Tak. Počkej, ten týpek už musí mít málo. Poslal jsem v prvním kole 33 e-mailů. No, ale... Pak ještě večer jsem posílal. Počkej, jak to... Počkej. Tak. Jsem pošéfil. Díky za věci. Takový donaty ve formě věcí. Se taky vyplatí. A ty hajzla. A pojď sem, Štěpáne. Pojď sem. Ježiši. Ty hraješ takhle. Počkej, já tady si... Díky vám za odběr. Minišef. Díky. To jsem viděl ten film, ale je fakt dobrý, hej. Za mě bavil, se pobavil, aspoň něco. A počkej. Šéfe, to nemůžeš. Nemůžeš jít takhle na mě. Já musím být na to připravený. Tak. Jseš levej. Oh, pak. No teda, to nemělo být jako FUCK. Mělo být jako FUCKT. Kdyby to ten YouTube zase nepochopil, jo. A dal mi pak jakože žluté zpeněžení. Tak. Mikey, proč si... Co? To vipko, co bylo od Bigeho, tak to vyhrál pak ten týpej na TSku. A to vipko, co si vyhrál ty, se bude dneska posílat. No to nešlo v ten jeden den. No abys věděl, aby si byl jakože v tom info, jo. Aby si věděl o co jedná. A 2K coins? Ano. Však ano. Však si tolik vyhrál. Mám to tady napsané černo a bílé. Teda modře a bílé. Takže se bude fakt posílat až dneska. Vylez! Ty svině. Ty mě tak štveš, týpku. Žeš, já jdu do tebe, tyhle. Pojď sem. Sorry, do toho psa jsem nechtěl jít. Jsem chtěl jít do něj. On je lepší. Já ho nemůžu hitovat. Co to je za sračku? Teda, no super. Pojďte dva, no jasný, pojde. Jak to, že jsem on nemohl hitovat? Když mi to vysvětlit. Nazdar týpku, užívej. Tak, já měl 5K coins, ne 2K. Co? Sají, co? Nechápu tě. A ty klíče se budou také dneska až rozdávat. Vy jste věděli,
Počkej. Kolik je tady lidí? 23? To je nějak málo, ne? Můžeme to vyhypovat. Ti tady co úplně nejvíc lidí, tyjo. Šušu, musíme to vyhypovat. Hele. Ty Vojto. Jak se jmenáš? Mě to jedno. Vůbec ne... Tyhle. Se ani nesnažil. Myslel, že se budeš snažit jako aspoň mě hitnout. Čekej 3 minuty, pošlu ti 900. To mi nepošleš, ale... Jestli jo, tak... Se tady zblázni. Mám prosbu, otevřu... Ty hajzle. Počkej, já ti odpovím. Až tady... Vyčítru toho typka. Tak, easy. Tak. Ty, počkej, ten pes mě taky štve. Mám prosbu, otevřu si My Girls Danny vs. Packem a nenažte se. Nažte se defaultním, prosím, o radu. Hele, jak to mám říct, já nevím. Musíš ten resource pack dát, extrahovat zde, nebo nějak takhle, jak to tam je napsáno. Vůbec netuším, jak to tam teď je napsáno. Nějak takhle to tam je. Takže tak. Tak. To já jsem tak vyhypovaný, tyjo. Dneska asi video už natáčet nebudu. Ale jdem si... Ježiš, já jsem zde otevřel nějaký... Neříkej, že děláš podpory. Nedělám podpory. Já nejsem ten, co dělá podpory. Ježiši. Hele. Vilvič. To se ještě... To už se nehraje. Jdeme... A to asi nepůjde, co? Na to se nepřipojíme. Tam potřebujeme vlastně 30 hráčů. Dobře. Jdeme jinam. Jdeme na nějaký random server. Já jdu na nějaký random server a jako... Můžete se napojit za mnou. Já vím, co udělám. Ty vole, já to mám úplně vymyšlený. Já to mám úplně vymyšlený, co uděláme teď. Takže, pojďka mi na server. Ne, já si otevřu Hikorku a servery od Hikorky. A jdeme trolit, jo. Budeme tam prostě psát takový nesmysly. No jo, Hikorka, tady. Ty jo, dneska z donatu 205, cože? Dobrý, no. Díky. Tak jo, já se otevřu Hikorku. Se tam přihlásím, abych viděl to. Maky, na jakou verzi hraješ? Hele, hraju na verzi 1.8.8. Nějaký survival. Ale chce to někde, kde prostě bude mega moc super lidí. Jaký máš resource pack? Hele, máš ho dole v popisku, nebo když napíšeš vykřičník resource pack nebo rp. Teď nevím, jak to tam je. Tak ti to Nightbot napíše. Díky si bez minutě. Díky. Tak. Hele, počkej. Já si tady napíšu Hikorce o Minecraft servery. Počkej, za chvíli by ti... Počkej. Já si to musím přečíst. Za chvíli by ti mělo přijít donate. Počkej. Ký donate. Donate tady jedete. Hele, zatím tu nic není, takže nevím, jestli jsi to poslal. Minecraft, Hikoria, servery, prosím. Mikey, já mám ban na Kveplis na měsíc, protože jsem hackoval. A proč hackujete? Lidi, proč hackujete? Hackujete. Já to nechápu, proč dělám. Basic let. To mi je co říká, ježiš, tam nejdem. Good charming maker. Potřebujeme na 1.8 aspoň. Ahoj, to je mi. Tak, počka. Tady nějaký cute craftík, jo. Co to je za? Co to bude za shit server nějaký? Lidi, tady máte IP adresu. Napojte se tam. Jo, já se tam taky napojím. Tak, jdeme na ten server, jo. To je 4 lidi, bacha na to. Jdeme tam. Klidně, ať vidíte moje heslo, je mi to úplně jedno. Tak. Ha, počkej. Register. Mikey. Čus. Tak, lidi. Počkej, co se tady týpek napsal. Mikey, chceš jdu na survival? Úplně. Lidi, jdeme udělat mega troll, jo.
Hej, napojte se na ten server. Já vám ještě jednou pošlu. A pojďme tam napsat. Třeba pojďme tam napsat Mikey Army. Třeba Mikey Army, pojďme na ten server a pojďte tam napsat Mikey Army. Tak, je tady 10 lidí, bylo tady 3. Dobrý, dobrý. Tak, přesně tak Mikey Army, pojďme Mikey. Jseš lepší než Jirka Gamera Marvel, no, to nevím. Nejde se mi tam připojit, cože? Protože se ti tam nejde připojit. A počkej, a dáváš to tam dobře? Takže, nevím, tak. Hele, oni tady nemají majitele, počkej. Mohu OP? Já chci OP. Tak. Cože? Já jsem dostal OPčko. Cože? Počkej. GM1. Bože jo. Já jsem dostal OPčko. Nejde. Vy musíte. Musíte. Počkej. Když chceš YouTube pošlit tvůj kanál. Shit. Jak všem dává OPčko? Majky pošéfuju, ne asi. Počkej, tak to pošéfíme, jo. Já si nahodím YouTubera sám. Group set Majky. Teda, počkej, YouTube. YouTuber. Aha, oni tady nemají. Musíte smazat úplně to poslední. Lidi, ale... Lidi, to není žádný odkaz, to je Minecraftový server. Tam prostě dáte add server a připojíte se. Dobrý, já jsem dost... Cože? Zdej banujete moje lidi. Ty kráso. To je server teda. Jo, počkej, jak to píšeš? Pex group set YouTuber, jo? Cože? You are banned. To je kokot nějakej. To je nějakej kokot mě zabanoval. Jaký debil mě banoval. Dobrý, už mám ban. Login. Kdy jsem dával heslo? Mikey? Ne. Počkej, login Mikey. Jo, dobrý. Počkej, mám furt OPčko. Hej, ten kokot mě banuje. Hello. Jak chceš ty kokot, to je jeden debilní. Chtěl taky budu banovat. Chtěl mám ban IP, jo? Hej, chcete vidět, jak P... Počkej. Ten kokot mě banuje, vole. Jsme na Dark, já se tady napíšu. Tak prosit, dobře, jak chceš ty, debile jeden, nevím jestli se streamuje, mi to úplně jedno. Nebreč, ty kokote, jestli si na streamu, napiš něco, já ti dám takovou permu na tom streamu, se to posereš ty. Mi dal ban, vole, dobře, jdeme dál, nějakej, pvp, CZSK, dobře, jas. Tak, lidi, tady máme další server, pojďme se tam zase napojit. A jdeme dělat blbosti. Aha, typek tam má napsáno 1.8 a má to na 1.12. Tak nic. Tak tady nějaký. Já to radši nejdřív zkusím, než vám pošlu, abych neposlal nějaký blbosti. Jinak ahoj Y, ne? Je dobře. Ale mají pro 12. Jdeme tam, jde mi to dělat radost, ne? Že Basic Link nejdu, ne? Basic Link, to je vole, ne? Ale počkej, tady nemají ani register, tak to je dobrý. Tak, lidi, pojďme na ten server, jdem dělat blbosti. Jdem dělat blbosti, jo? Tak. Mají to jenom pro 15 lidí, nebo kolik? 12? Mikey Armistry. Kolik je tu lidí? Týpek, vůbec. Ty svině. Počkej, tady se dá hitovat. Jdeme se učit. Rozgrifujem to. Ne, to ne, počkej. Já jsem ho zabil. Čau. Bože, kde jsi vzal věci? Jsem jim ten server schodil. Tak ten týpek se toho nebál. Hej, počkej, my jsme jim naplnili se.
Mikey, my jsme tvoje army music. Co to je za... Co tady jedete? Je tam AC. Co je AC jako? Anti-cheat, to tady není. Teda asi ne, počkej. Plugins. Počkej, nehituj do mě. To je nějaký hlubý kluk, co mě hituje. Počkej, jdeme trolit. Plugins. A jo, word edit, admin fun. Word edit, jo. Počkej. Tipe Majky. Ty pak si... Počkej, to je ten majitel. Majitel? Dej mi OP. Dej mi OP. Ty pak si tady všechny ky... Ty svině! Lenuško! Cože, chceš? Chceš fajtel? Dobře, jak chceš teda. Tak, počkej. Lomeno stop. Počkej, můžu. Ale já nemám toho, že jo? OP asi. Ty kokoté, vole, budeš mě killovat. Jsi takový koko nějakej, vole. Lomeno stop. Zkusíme to. Nefunguje, škoda. Jdem z tady toho shit serveru, to je nějaká sračka tohle. Tak, koho tady máme dál? Jdeme nějakej... Kde budou kidi hlavně? A tady nějaký server. A vejde se tam asi jenom 5 lidí. To se nevadí, ne? Hele, ne, budem hledat na 1.8. Počkej, ha, tady. Já vám pošlu zase IP adresu. Jenom počkejte. Já se tam registru. Klidně můžete vidět moje heslo. Kokot 1. Kokot 1. Tak. Tak jo, tady máte IP adresu. Já vám pošlu do chatu. Takže, jdeme dělat bordel, no. Jako neříkám, že jen to tady rozgryf... Nějaký shop tady. Bre. Guard, bacha to. Král. Nějaký král, to je nějaký kokot spíš. Ne, nebudu tady nadávat těm kelíkům. Hele, tady. Adrián Lidsko. Dobrý. Dobrý James. Tak, čekaj. Vítejte. Lidi, napište Mikey Army, ať vědí prostě. Vítejte. Pojďte Mikey Army. Dobrý. Já jsem se někam... Jo, dobrý, počkej. Dobrý. Pojďte Mikey Army. Jipek vůbec neví. Lomeno stop, počkej. Nemůžem. Přes tak Mikey Army. To 12 lidí, my jsme jim to naplnili, to jo. Ahoj, Niko. To počkej. A ještě pane, nazdar. Hej, jak se dostanu do... Hele, survival games, jo. Vždyť se to nemůžu ani. Co to je za... Ježiš, to je... 1v1. Počkej, jsem tam. Hej jo, pojďte někdo 1v1. Počkej, mám to pak... Plno. No, oni to mají jenom pro 12 lidí, ty vole, co to je. A počkej. Já tady jdu prostě nějaký pvpčko s random týpkem. Počkej, tady mají knotback tyčku. Odhající kalibr. Cože? Počkej, cože? Mě zabil. Jak to? Nebo já jsem vyhrál. Mě se to nechce načíst. What the fuck, co to je? Počkej. Já jsem vyhrál. Haha. Easy. Kid Battle, ty vole, Bed Wars. Hej lidi, my jsme jim to naplnili celý server, vůbec nevědí. Počkej, já to napíšu, já chci OP. Já tu dám více map na 1v1. Prostě jim tam někdo přijde a najednou prostě já dám víc map, pojď si můžou zahrát. Tak jo, Mike, jaký máš po co, hele já vůbec nevím, nějaký herní prostě. Ty krása. Jdeme hledat další. Jdeme hledat nějaký další. Odběr jsem dal. Super, díky. Tak jo, jdeme nějaký další. Tady pro 20 lidí nějaký. Grindcore. Vy neznáte to. Mě to jméno něco připomíná. Grindcore. Ty krása. Nevím, co to je, ale... Mě to něco připomíná. Pojďme se všichni odpojit. Bylo tam i 3 lidi, to jim snad nebude vadit.
Počkej, kde to je? Však ano, ano, 1.8. Já bych ani... Týpek má nějakou vanilu a jméno serveru. Vojtěch je kokot. Týpek se toho nebál dát takovej nick, tyjo. Dobře. Hej, tady nic není. Jdem na ten Greencore. Schválně, co to je za shit. Počkej, já to zkusím, jestli to je na tu 1.8. Doufám, že jo. Ale jo, pojďme se tam napojit. Mám pošlu IP adresu. Pojďte se tam napojit. Jaký máš GTA 5? Ne, GTA 5. Tak, register, kokot 1. Kokot 1. Tak, ahoj Mike. Nazdar. Nazdar. Ty si vůbec nebudou vědět, jako jo. Prostě, oh my god, tolik lidí, co tady děláte? Oh my god. Hej, lidi, uděláme tro. Pište všichni OMG, prostě všichni pište OMG. Pište OMG prostě. 16 lidí. Lidi, pojďme jim tam udělat normálně nějakou radost, ne? Počkej, co to je? Nějaký vláček. Pojďme jim udělat radost, ať mají plný server. Ať si to můžou dát na Facebook. Lidi, pojďme psát Mike Army, prostě Mike Army. Prostě Mike Army, jak to známe. Pojďte Mike Army psát. A pojďme se tam napojit. Ať prostě vědí. Vůbec nevědí, týpci. Ty krása. A budeš natáčet i něco jiného než moc, co? Hele, mám to v plánu. Ty krása. Tak to je něco teda. Můžu hopé. Počkej, já jsem dostal youtubera. Počkej, co může youtuber? GM, nemůže. Může fly. Já se můžu na fly. Easy. Počkej, můžu opé. Nemůžu opé, škoda. Dobrý, já mám youtubera. Cože? Ne, ne, Mikey, ty vole, OMG. Jaký kokot mi sebral, vole, toho. Fly, jaký debil. Okay. Kde jsi vzal naši IP? Doma. Dejte Mikey mu OP. Lidi, napište všichni Mikey mu, dejte OP. Pište to všichni prostě. Mikey, jdeš foto? Počkej, kde je ten týpek, jasný. Kde jsi týpku? Počkej, tady jo. Tak pojď, dáme foto, jasný týpku. Tak tohle je něco. Je vás tady 32 na streamu, zdravím. Tak počkej. Tak pojď. Jo, počkej, já jsem udělal moc. Mikey, dáš mi pak OP z ničemu to. Hej lidi, to už je moc vyhrocený. Počkej. No další týpek chce foto se mnou, no dobře. To fakt. Týp si děkuji Mikey, pohoda, pohoda. Vůbec nemáš záč, hele. Choďte si zhrakit. Dobře lidi, počkej, tady má, lidi, jdeme si zahrát, ane, jdeme si zahrát, nemůžem, připravuje se, kid, počkej, co tady máme, Bed Wars, taky ne. Hele, pojď, co to je, pojďte si zahrát, hele, jestli můžu něco, tak tohle, to už je jakože, počkej, kid selector, co to je za, dobrý, dobrý zase ne. Počkej, můžu flyovat, nemůžu. Dobrý, nechoďte jenom do mě. Jdeme do těch lidí, počkej. Ježišmarja. Počkej, jdeme všichni tým. Všichni jdeme tým! Pojďte všichni tým. Prostě, ne, pojďte tým. Hej, vy to nechápete, ne?
Dobrý, udělali jsme týpkům radost aspoň na tom serveru. Tak, já vám tady vyhodím nějaký polívky teda. Dobrý týpce jako, pohoda. Počkej, můžu fly. Vez ne, můžu. Co to je za shit teda? Jeden. Já nemůžu hitovat. Nemůžu hitovat, to je dobrý. Mikey má GM. Nemám, tady fakt nemůžu hitovat, hele. Ale tady už jel někde. Tady už můžu. Nemůžu, já nemůžu nikoho hitovat. Dobrý. Dobrý no. Mikey máš good mod. Že. Mikey je frozen. Tady jede. Já ho můžu hitovat, hele. Já ho, ne, nemůžu, ha. Mikeyho army v moc nás. Nemůžu tě hitovat, to je dobře, ne. Dáte gumu jedna. Počkej, já nemůžu, ne. Dík, mám dia armor. Týpce mi prostě givli dia armor. Mikey má gu. Hej, tak to je něco. Jsem mu givl. Počkej, tak, hej, tak to je dobrý, no. Vy, jdeme hledat další server. Pojďme se asi všichni odpojit a jdeme hledat další server. Prostě nějaký. Mikey, víš, kdo jsem? Tomáš.cz. Že by? Hele, tady nějaký GameCraft. Počkej, nějaký GameCraft, jo. Co, aby jsem se na to podíval, na ten server teda. Takže. No jo, fakt, že funguje. Lidi, pojďme se tam napojit, jo. A tohle bude show. Nějaký GameCraft. Dobře, dobře, jak chtěj, no, nějaký GameCraft prostě. Register. Počkej, register. Michal třeba. A jedno. Dobrý, hele, jsem tam. Pojďte se napojit, všichni. Doufám, že jsem... Jo, dobrý. Už se napojujete. Týpek tady byl sám, prostě vedení, prostě. Čus. A pojďme všichni. Vás je málo. Počkej, vás je tady mega málo. Lidi, vás je tady málo. Vás je tady málo, ne? Nejde spamovat. Fakt? Myslíš si to vážně? A jo. No fakt nejde spamovat. Tak co to je? Co to je za shit server? To tam nejde. Lidi, jdeme dělat radost youtuberům. Prostě... Dáme někomu radost, kdo bude streamovat. Tak. Dobře, já si tady zase jakože, jako vždycky najdu youtube.com. Napiju se mýho pitíčka, protože to je ten nejlepší. A my jdeme prostě někoho vytrolit, kdo bude streamovat, takže. Ale Menrys tam streamuje. Tak jdeme vytrolit Menrysa. Menrys tam tady streamuje. Nebudem tam psát Mikey Army. Budem tam psát Smrdíš. Tvoje, já jsem tak chytrej. Tak počkej, já vypnu Minecraft, protože už dneska nepůjdem. Dáme... Ne, to ne. Počkej. Já to pořeším jinak. Já tady stoupnu songy, aby se neřeklo. Aby se neřeklo, jo. Miky, díky moc za odběr. Tak. Ale co nám to tady streamuje, ten Menrys. Menrysy, ty jsi se hodně zhoršil teda, když streamaš. Ale to jsou hezky. Počkej, s kým to streamuje? S kým to sakra streamuje? Co to je za kidy? Za kidáky tam. Počkej. Počkej. Lidi, půjdme na ten stream a pojďte tam všichni nás pomoct Smrdíš. Já každému říkám dneska epic. Mori, epic, no. Dneska já jsem epic? Pojďte na ten stream a pojďte tam vyhypovat slovo Smrdíš, jo. Počkej, když tam už jako řídí, vole. Lidi říkají, že jsme sellout. Pojďte tam vyhypovat slovo Smrdíš na ten stream. Prostě pojďte to tam prostě na spamu. Nespamujte hlavně, ne? Nespamujte. Pište to jednou. Každý jedno, jo. Pojďte, slovo Smrdíš, pojďte to tam napsat. Tak tři hovna jsou na streamu, že? Dobrý more, nechceš mi tady. Tak.
Běžte si spamovat smrdíš Daranovi. Tak ten to jinak pošefil. Já jsem tady uražil jako zesného streamera, jo. Přesně, taky uražil streamera. Já jsem se hrozně omlouvám, ale nechápat to mohli dělat. Dobrý, já jsem se potřeboval zadusit. Lidi, pojďte tam psát už Mikey Army. Mikey Army, pojďte tam psát. Je to tak hezký. Prostě Mikey Army. Víš, to tam napsal Mikey Army, prostě. Pojďte Mikey Army. Prostě to laguje. No, jestli chce. Víš, že máte společný účet. Kdyby jsi dostávali ty. Pojďte Mikey Army. Hej, Vetusy. Pojď na TS-ko. No, kusy. Pojďte Mikey Army. Kdože tady majitel? Já nevím, hele, nějaký trapák. Nějaký trapák, no. Přesně takhle dresy. Jo, sorry. Jo, jsem se říkal. Jo, ahoj. Ahoj. Moje maličko. Hej, pojďte tam napsat Mikey Army. Ohy, já to nevím to slovo. Pojďte to tam vyhypovat. Už nepište slovo smrdíš. Pojďte tam psát slovo Mikey Army. Když si řekneš, stříkám krev. Pojďte Mikey Army. Stříkám krev. Gratuluju, ale to tady nemusíš říkat, jo? Stříkám krev, ne? Já se nečekám, že se spokojíš. Ale tak dobře. Takže... Já tady si jako viděl přejem, jo? Děkuju, děkuju. A dobře. Na SGčka. I, počkat, já děkuju, jako už budeme asi končit, už streamem dvě hodiny, cože my streamem dvě hodiny, dobře, i díky moc, že jste tady byli, a doražte tady k Menrysákovi, běžte tam napsat Mikey Army, protože on si to zaslouží, ten klučina, díky moc, tady s mým pitíčkem, je tam nějaký ten Santa Claus, nebo co, ne, to není Santa Claus, nějaký Nemo, pojďte tam napsat Mikey Army, a hype 100 lajků, no můžeme, jako, můžete to hypnout prostě třeba v záznamu, prostě to můžete hypnout. Díky moc, že jste tady byli a někdy příště, mějte se, TS3 pokec, to chcete i na TS-ko. No dobře, tak já tady zapnu teda to TS-ko, jo, aby se neřeklo. Dobře, půjdeme na TS-ko teda. Já teda... Zapnu TS-ko a doufám, že jako máte TeamSpeak, jako. Jako, aby se neřeklo, jo. Jdeme u HCčka, zkusíme. Takže, půjdeme na TeamSpeak a půjdeme na, já vám pošlu IP adresu a to musím najít Biggest Server. Tak, jo. Yeah. Pojďte tady k Bigemu na TeamSpeak. Já doufám, že není plnej. Ale dobrý. Takže se sem napojíte. Tady máte TeamSpeak. A pojďte do nějaký roomky. Pojďte do roomky. Třeba veřejná, teda volná místnost 1. Já se tam za chvíli za váma připojím. Takže pojďte na ten TeamSpeak, běžte volná místnost 1. A pojďte i tady k Menrysákovi. Kdo tam ještě nenapsal Mikey Army, tak tam... Pojďte napsat Mikey Army, ať ten Menrysák ví prostě jako, že tady nějaká ta army byla, jo. Tak jo, díky moc, mějte se a ahoj.